Na začátku týdne očekáváme jasno až polojasno. V odpoledních a večerních hodinách se ale může zatáhnout a místy se objeví srážky. Od středy se obloha opět zatáhne a pršet bude na většině území. Nejnižší noční teploty se budou pohybovat kolem nuly, nejvyšší odpolední mezi 10 až 14 stupni Celsia. Více než 50 hasičů, policistů, strážníků a zdravotníků se ve čtvrtek 28. března zapojilo do taktického cvičení složek integrovaného záchranného systému. Cvičení simulovalo požár na kožním oddělení třebíčské nemocnice, způsobený závadou na elektroinstalaci. V době vzniku požáru bylo v objektu 80 lidí, hasiči ze zakouřených prostor evakuovali 40 osob. Role evakuovaných se zhostili studenti třebíčské zdravotní školy. Výroba sýrů a hermelínu Lučina se ze Sedlčan přesune na Vysočinu. Společnost Savenika přesouvá výrobu do mlékárny Pribina v Hesově u Přibyslavy. Chce tak konkurovat větším evropským závodům. Produkce mlékárny tak do budoucna stoupne zhruba o 20 000 tun. Přesouvá se sem totiž i výroba z Polska. Mlékárna bude potřebovat asi 80 nových zaměstnanců. Na jejich sehnání má přibližně rok a půl. Mezi Třebíčí a Kožichovicemi vyrůstají největší skleníky na Vysočině. Do obrovských skleníků, které mají 7 metrů na výšku a necelých 400 metrů na délku, by se vešlo až 5 fotbalových hřišť. Právě vrcholí hlavní práce, stavaři by měli být do prázdnin pryč a poté začne samotná příprava a výsadba rajčat. První sklizeň by mohla být již v říjnu. Plánovaná produkce je 1000 tun ročně pro tuzemský trh. Jejich vášní se staly panenky, a to nejen tak ledajaké, takzvané rebornované neboli znovu zrozené. Ve své sbírce mají 1400 panenek. O své vášni nám do 58. dílu otazníků přišli povídat Monika a Nikol Chmelařovi. Jak jsem přihlédla tady k těm rebornům, tak mě to úplně plno, naplno pohltilo, prostě úplně. Jako nedá se říct, že bych si teďka panenku nekoupila i nějakou jinou, ale samozřejmě váznou a jdou víc tady ti rebornici. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.